Zdravím všechny kostičkované lidi, tady je Monix, tady to je Craft Gaming a můj první díl mého single player let's playe. Takže pojmenujeme si nový svět. Tak, další optiony si dáme, zapneme si bonus chest a si dáme třeba maxi FPS. To je bylo. Mám teď velký FPS, tak vytvořit. Takže je to můj první díl. Stáhl jsem si nějaký mody jako Optifine, Race Minimap a tak, takže žádný velký převratný mody tam nejsou, jenom takový trošku a Tricavitator. Tak. Jo, dobrý. Extreme Hills. Tak. No, taky. Bonus čestka je tady to, jestli ještě nevíte, ale už asi víte, předpokládám. Pak mám ještě srovnávání čestek, ale to vám ukážu až kdy potom. Tak, pobereme si terčky. Přepneme si ještě Speediful na easy. Tak a vrátíme se do hry. Jo, dobrý. Takže zpočátku, jako vždycky, prostě vidím ovce, takže se do nich hnedka vrhneme, jak si tady poberu nějaký kameny. Přiklo by se i železo. To tady asi nenajdu. Tak, prokopali jsme se. Je tady uhlí, což proto si teda fakt dojdem, protože to je surovina, která je hodně potřebná. Tak dneska, no, není zase tak můj nejšťastnější den, ale protože se mi chtělo natáčet, tak natáčím. V sobotu, teďkon, jednu z těch sobot, jsem dal svůj první gól v mém oblíbeném sportu, házen, takže to jsem byl rád. Takže teďko natáčím docela s radostí a kopu uhlí. Tak, pojď ke mně uhlíško, tak, dostaneme nějaký XP za to. Tak, no a už, aby jsme pomalu hledali, no, já budu hledat tak první 2 díly, kde se ubydlíme, protože já vždycky si hodně pečlivě vybírám to místo, kde budu bydlet. A teď teda tady sejdu dolů, tolik takhle skočím, poplavu někam. Tak. Je dobrý, že ještě nejsou změněny zvuky, jak tomu bude v Minecraftu 1.4. Pokud vím, tak by měly mít zvuky trošku jiný ráz, nebo říz, prostě by měly být trošku jiný. Tam jsem zahlídl ovce, já to vím. Hned si k ním dojdem, já si jenom tady udělám meč a vezmu si tamhle ten bambus, co je dole. Tak, meč. Tak, abych mohl zabít prasátka. Bacha prasa. Tak, šunčičko, ňam. Tak tady ještě máme nějaký šunky, fleky. Vezmeme si ještě tady. To. Hop. A ještě tady to prase. Tak. No a začneme teda hrát. Pořádně naplno. Začneme si vybírat místo, kde bychom se mohli usadit. Tamhle jsem viděl Endermana. Wow. Se bojím. Ne, samozřejmě. No, legrace. Dojdem si tamhle k těm ovcím. Je strom. Se šikne. Se vždycky šikne, že jo? Tak pojď. Ježiši. Tak. Ještě jedna. Tak. Super. Máme vlny. Aspoň na postel. Tady ten strom bychom si mohli vzít, že jo? Tak se tak na ně jako dívám.
jako moc času nám to nezabere, jen vykopání toho jednoho bloku. Achievement, pro tamhle to už se mi nechce a jablíčko, to si samozřejmě vezmu. To si všechno vezmu, zabiju ještě tuhle ovci, protože se mi nelíbí. A jdu se podívat, díváme se po okolí. Tamhle by to mohlo být docela rovný. Wow. Wow. No, musím si dávat větší pozor. No a vypadá to docela rovně. Tak to vidím, tady ne. No, moc rovně to teda není. Tak tady. No a tady se mi to zdá i docela hezký na ubydlení. No, uvidíme. No, i bažina, to je přísun lilipedu. Jo, takže tady bychom se možná mohli zabydlet. Časem bychom si toto mohli trošku přizpůsobit. Nebo tady, takhle u té vody. Jo, to bude hezký. Nebo tamhle. Tak se ještě podíváme tady. To už jsme moc v těch bažinách, to já spíš půjdu blíž tady, takhle k těm Extreme Hills, nebo Extreme Hills, protože to se vždycky hodí, Extreme Hills, a zabydlím se nakonec asi tady, nebo ne. Vidíte, jak jsem říkal, dlouho vybírám, tady to se mi povedlo teda extrémně rychle najít vhodné místo. Tak tady je toho takhle hodně rovný, tak tady se takhle ubydlíme, tady. Takže já tady vezmu nějaký stromy, potěžím. My jsme měli dřevo na stavbu domu. A rovnou tu máme i písek, takže taky docela dobrý. No takhle s tím Precapitatorem je lehký získat dřevo, že jo, protože to všechno spadne téměř do náruče. Takže můžeme si začít stavět domeček nějak. A já bych si ho dal... jako... No, počkat, kam bychom chodili na výpravy? Tamhle Extreme Hills. Tam by šlo, ale tamhle je zase poušť. Takže tamhle... No, já se ještě podívám teda, jestli by to nebylo postavit někde, a kravičky vidím, tak to je super. Jestli to nebylo lepší postavit někde ještě maličko jinde, ale no, je tady možná, nebo tamhle na tom ostrůvku, tak si uděláme cestu do všech, do bažiny a do pouště a všude. Tady takhle na tom ostrůvku budeme bydlet. Jestli to teda je dobrý nápad, není. Ubydlíme se tam. Tady, tak. Tady takhle. Tady se ubydlíme, tady je to hezký. Je tady zdroj vlastně všeho a budou tu i emeraldy, protože jsme u těch Extreme Hills. Takže 4 vysoký. Tak. A teď tady nastává první problém, že to bude... No. Máme nějakou hlínu? Nemáme. Tak to bude takhle. Tak. Takhle malý a takhle jakoby ohlí do záhybu. Tady to už si rozpracuju na... Ne, zásek. Tak dobrý. Na wooden planky. Tady to bude takhle a takhle. Tam bude potom druhý patro. No a nějak takhle bude, no plánuju ten můj dům.
Ještě ho teda potom budu zlepšovat. Tady to je jenom taková hrubá stavba, dalo by se říct. No a já bych to v offscreenu možná trošku dostavil, přestavil. No, přestavil ne, ale tak. A ještě si teda natěžíme nějaký skla. No, písky teda, a z toho si pak následně uděláme sklo. A musím si tady dát bodík jako domeček, že tady mám dům. A natěžíme si teda aspoň 8, že jo, aby jsme neplejtvali uhlím. 4, 5, 6, 7, 8, tak. Jdeme domů. A musíme si sem položit krafťák. Tady si vykraftíme pec a začneme vypalovat co nejdřív, by to bylo. Mezitím si dojdeme ještě natěžit nějaký stromy, aby jsme to mohli co nejrychleji dostavit, protože už se nám začíná stmívat a to je zlý. To je zlý. Já si teda ještě rychlostně udělám postel. Zkusím se vyspat, aby se nám tu spavnilo co nejméně příšer. Barevnou si ji uděláme takhle 3 barev. To, tak. Vyspíme se. Ještě jsem si mohl vzít mečík, viď, do ruky. Že jo. Fuj, já jsem myslel, že to je nějaká příšera. Tak, vypadá to, že se nám tady nic nespavnilo. Doufejme. A můžeme začít zase stavět. Abych řekl, že tady to takhle stačí. Ten záhyb a tady to se mi to nehodí. Takže já si musím ještě natěžit trošku hlíny a zazdím to jezírko, nebo aspoň trošku ho posunu. Protože doufám, že mi to nespadne, když tady, no, pro jistotu to pak udělám trošku ještě jinak. Ale mně se tady to fakt nehodí. Prosím, ať mi to nezboří, radši budu držet shift. Pro jistotu. Člověk nikdy neví. A tady si ještě vezmu tady tohle. A strom. A jo. Ještě si teda dostavíme nějaký dom. Tady ještě trošku, tady ještě hlínu. Tak. No, tady mohlo stačit. Si tam pak tu hlínu dondám, aby to nebylo tak divný. Tak tady ještě tyhle plenky. Ještě mi nějaký zbyly. Pak to bude mít asi ještě druhý patro, ale to zatím nebudeme řešit. Tak zatím si jich rozpracujeme, tak 24. Tak. A teď ještě tady nějaký. Tak, přesně to vyšlo, akorát na ty spodní linky. Tady už bychom měli mít skla. Tak si tady uděláme nějaký výhled. Nedělám glass pane, mně se líbí víc skla. Tak, nádhera. Kaktus. To bude můj oblíbený posvátný kaktus. Si musím zapamatovat. A ještě si tady teda uděláme point. Tady takhle budou dveře někde. Dejme tomu, že tady. Takhle. A tady bude přidat a do meček. Tak, hezká barva. A tady k tím by jsem to asi ukončil. Tenhle díl. V příštím díle bychom dostavili domeček. A možná bychom se někam vydali do nějaký jeskyně nebo tak něco. Takže v příštím díle se zase uvidíme, doufám. Dostavíme domeček, doděláme skla
A tady ta kráva se s váma nerozloučí dneska. Tady ta už ne. Ne, to je ta druhá, že jo? Tady ta běhá kolem mě. A ta už se s váma nerozloučí. A já se loučím, takže nazdar!